Charlesi, vypněte to rádio, nemám na hudbu náladu. Dovoleně jste hudbu chtěl, pane. Ano, nefungovalo to, tak to vypněte. Pane, za okamžik budou zprávy. A je možné, že to budou velmi zajímavé zprávy. Jak si dovolíte odmluvat panu Leonardovi, vy? Lotře v uniformě, co si hraje na majordoma. Tak. A dobře vám radím. Hleďte, ať jsou tady sklenice stále plné. Já mám rád bridge. Je to vědecká hra, kde štěstí nemá žádnou šanci. Jenomže jeden nikdy neví. No. Rozdává. Kdo si kryje kárové eso, získává hru. Už ti někdo řekl, miláčku, že nehrajeme kanastu? Božínku, já nevím, tedy. Asi srdce. Kolik? Já nevím, 7? No to je snad trošku moc, ne? No neovlivňujte jí. No, tak 7. No tak kontra. Na to si doufáte? Na tuhle hláčku. Tak já taky kontra. Tak pas. Vynáší? Miláčku, si na řadě musíš něco odhodit. Já ale nevím co. Když jsem nesl kříže, musíš odhodit kříže. Ty nemám. Kára. Ty taky nemám. Chceš říct, že nemáš ani pití? Ne, taky nemám. Prosím. Ona má čistý srdcový list. Kdo rozdával? Já? A jak jsi to udělal? Já nevím, šťastná náhoda. To je opravdu dost neobvyklé, že? Ne, to je jedno. Teď rozdávám já. Tak. Tak si představte, pane Antoine, že zase zdražili benzín. Ano. No. Pánové, prominou, ale možná o tom bude něco ve zprávách. Charlesi, řekl jsem žádné rádio. Ovšem, pane, já... Poslouchejte, člověče, chcete být na hodinu nebo co? Jistě, pane. Kde jsem to? Jo, tak si představte, Antoine, že zase zdražili benzín. I do zapalovačů. No, i do zapalovačů. Stejně stoupá cena ropy na světových trzích. To je pravda. No a kdo má dneska koncesi na těžbu ropy, jako kdyby měl tiskárnu na peníze? Nebo zlatý dům. No. No, já do vás trošku vidím, pane